Japonský meč je předmět mnoha rozměrů, samozřejmě primárně se jednalo o zbraň, ale často měla i rozměr sakrální, některé meče se věnovaly svatyním a kromě toho samozřejmě meče vyjadřovaly určitou stavovskou výlučnost. Japonský meč vzniká velice specifickou formou svářkového damašku, kdy zkombinujeme tvrdou, ale křehkou ocel s měkčí, ale pružnější a tudíž výsledná čepel získá ctnosti materiálů. Co se týče originálu japonského meče, který je zhotovený tradiční technologií, z tradičního materiálu a je jedno, jestli je zhotovený v současnosti nebo před 500 lety, tak tam ta hodnota většinou startuje tak na 100 000 korun a co se týče horního stropu, tam to není omezené. V současnosti se tameshigiri neboli zkouška seků provádí na srolovaných rohožích, ale v minulosti se občas čepele testovaly i na lidských tělech. Většinou se jednalo o mrtvá těla, samozřejmě odsouzených zločinců. Pokud čepel dopadne na sekaný předmět pod správným úhlem, tak ho rozetne. A pokud dopadne pootočená, tak ten sek selže a dokonce i o lidskou kost může dojít k ohnutí nebo prasknutí čepele. Mečová záštita tsuba je to taková drobná plastika, která je zhotovená z různých materiálů, různými cizelerskými i kovářskými technikami. Vlastně je to takové okno do duchovního světa starého Japonska, protože náměty na těch tsubách to jsou odkazy na čínskou a japonskou historii, literaturu, poezii, mytologii a podobně. Japonský luk Yumi, jeho napínací síla může být kolem 30–35 kg a je asymetrický, aby bylo možno střílet například z kleku nebo z koňského hřbetu. Zbroj je zhotovena z ocelových nebo kožených šupin, které jsou spojovány šněrováním, což pružně tlumí kinetickou energii úderů a seků a samuraj byl v této zbroji velice pohyblivý.